Jak mohu být naplněn duchem? Všecko, co bylo kdysi napsáno, bylo napsáno k našemu poučení, abychom skrze trpělivost a povzbuzení s písem měli naději. Římanům 15:4. Jak můžeme být naplněni Duchem Svatým? Jak můžeme zažít vylití Ducha Svatého na naši církev i na nás samotné, jež nás naplní nezdolnou radostí? Osvobodí nás a uschopní nás milovat lidi kolem nás tak autenticky, že budou získáni pro Krista. Odpověď. Rozjímejte dnem i nocí o nesrovnatelných božích zaslíbeních, která dávají naději. Jak nám ukazuje Římanům 15:4, právě takto si Pavel udržoval srdce plné naděje, radosti a lásky. Všechno, co bylo kdysi napsáno, bylo napsáno k našemu poučení, abychom skrze trpělivost a povzbuzení s písem měli naději. Plná jistota naděje pochází z rozjímání o zaslíbeních Božího slova. A to není v rozporu s větou o 9 veršů dále, která říká, že naději nám dává Duch Svatý. Římanům 15:13. To je proto, že Duch Svatý je božským autorem písma. Jeho slovo je prostředkem jeho působení. V tom, že nás naplňuje nadějí tak, že nás naplňuje svým vlastním slovem zaslíbení, není žádný rozpor. Naděje není nějaká neurčitá emoce, která přichází z ničeho nic, jako třeba bolest břicha. Naděje je důvěra, že úžasná budoucnost, kterou nám slibuje slovo ducha, opravdu nastane. Duchem jsme tedy naplňováni tak, že se necháváme prostoupit jeho slovem a moc ducha získáváme tak, že věříme zaslíbením jeho slova. Vždyť právě slovo zaslíbení nás naplňuje nadějí. Naděje nás naplňuje radostí a radost přetéká v sílu a svobodu milovat bližního. Právě v tom spočívá plnost Ducha Svatého.